Století 21. Rozhovory s výjimečnými lidmi, kteří žijí kolem nás. Jak myslí, jak žijí, v co věří a co je naplňuje. Století 21 na YouRadio Talk. Dnes bychom rádi přivítali u nás ve studiu vzácného zahraničního hosta, pana Michala Krugera. Michal Kruger je prezident mezinárodní humanitární organizace Adra. Má přes 25 let zkušeností s prostředím z mezinárodního vrcholového managementu v neziskovém i soukromém sektoru. V srpnu 2017 se stal součástí celosvětové sítě Adra a byl jmenován na pozici mezinárodního prezidenta v říjnu roku 2019. Pracoval jako viceprezident finančního oddělení. Michal Kruger je původem z Jihoamerické republiky, ale v současné době žije společně se svou manželkou v Kolumbii ve Spojených státech amerických. Je otcem 3 dětí. Dnešní rozhovor bude veden v českém i anglickém jazyce a překládat jej bude Romana Marksová. Romano, Michale, vítejte u nás ve studiu. Dobrý den. Today we would like to welcome an important international guest, Mr. Michael Kruger, to our studio. Michael Kruger is the president of the international humanitarian organization Adra. He brings more than 25 years of experience to his role and holds an extensive background in international senior management with non-profit as well as private organizations. Mr. Kruger joined Adra in August 2014 and served as Vice President of Finance before his appointment as International President in October 2019. Michael Kruger is originally from South Africa but currently lives in the US, in Columbia, Maryland with his wife. He has 3 children. Today's interview will be led in Czech and English and will be interpreted by Romana Marksová. Romana, Michael, welcome to our studio. It's wonderful to be privileged, so thank you for the opportunity. Jsem velmi rád, že tu mohu být. Děkuji za tuto příležitost. Také jsme rádi, dobrý den. Co vás vedlo k tomu, že jste velkou část svého profesního života věnoval práci pro neziskové organizace a již několik let působíte v humanitární organizaci Adra? We are very happy that you are joining us. First question, what led you to devote such a large part of your professional life to working for non-profit organizations? I certainly enjoyed my career in the business sector, but I have to tell you that transitioning into my current role, to work in a sector where you are directly impacting the lives of individual people every day is more rewarding than anything that I've ever experienced in my life. I'm very grateful for my experience through those 25 years, and I've been able to take those principles and apply them now within this broader sector. But really, as I say, from an impact point of view, it really speaks to me in a way that certainly during my career in the business world, it didn't quite do the same. Musím říct, že jsem velmi vděčný za svou kariéru v biznesu, velmi jsem si ji užil, ale ta role, kterou mám teď, je velmi odlišná v tom, že vidím přímý dopad své práce a její smysl. A jsem celkově vděčný za těch 25 let své profesní kariéry, protože mohu uplatňovat ty principy, které jsem se naučil vlastně v tom biznesovém světě, teď v tom neziskovém, ale ten smysl a to, co mi to dává, je úplně někde jinde. Můžu se zeptat trošku mimo scénář náš, co vás zavedlo do České republiky? And what brings you to the Czech Republic? It's a very special birthday of Adra Czech Republic. It's 30 years since Adra Czech Republic have been incorporated and been working both domestically in the Czech Republic and obviously also with international programs outside of your borders. Jsem v České republice, protože Adra Česká republika slaví významné výročí, 30 let. Je to 30 let, co vlastně funguje uvnitř České republiky na národní úrovni a pomáhá i v rámci té mezinárodní sítě Adry. Můžete prosím našim posluchačům trochu přiblížit historii organizace Adra v globálním měřítku a v jakých letech vznikla a v jakém městě nebo v jakém státě? Could you share with our listeners a little bit of Adra's history on a global scale? When was it founded, in what city and where, or state? City or state? Adra was originally formed in the United States and as a professional development and aid organization in the 1980s. Before then, it did operate under different titles and banners, but Adra, as we understand it today, has really been around since the early 1980s. The network has expanded over the years. It had very humble beginnings, but today has expanded to over 118 countries in the world where we have permanent operations, and in 2020 impacted the lives of 34 million people. Adra vznikla ve Spojených státech na začátku 80. let. Ona fungovala už předtím pod jinými jmény nebo formáty, ale tak, jak ji známe dnes, tak vlastně působí od počátku 80. let. Ona měla velmi skromné začátky, ale v průběhu let se vlastně rozvinula ve velmi širokou síť. Dnes působí ve více než 118 zemích, kde má stálé programy
a v roce 2020 jsme například pomohli 34 milionům lidí. Mm-hmm. Jaký je globální pohled na dobročinnost z pohledu Adry? Mají některé projekty vyšší prioritu před jinými a podle jakého klíče se vlastně určuje, čemu se dá přednost, čemu se bude věnovat? What is Adra's global outlook on philanthropy? Like, do some projects have priority over others, and how do you determine the actions the organization will take? That's a very interesting and a very good question. As we look at things globally, and as we look at impact and data, we make a lot of decisions, sometimes on a weekly or a monthly basis. To je velmi dobrá a velmi zajímavá otázka. My se vlastně díváme na data a na dopad a snažíme se rozhodovat někdy na měsíční nebo i dokonce týdenní bázi. Mm-hmm. There are two elements to our work. One which you would understand is emergency or humanitarian work, where we're responding in a crisis like we see in Ukraine. Naše práce má v podstatě dvě roviny. Ta první je, řekněme, humanitární nebo pomoc při mimořádných událostech, což je ta krize například, kterou teď vidíme na Ukrajině. Or we have much longer development programs where we work over multiple years, maybe 3 or 5 years, with vulnerable communities around the world. A nebo máme i dlouhodobější rozvojové projekty, kdy například 3 až 5 let pracujeme s různými komunitami po celém světě, které to potřebují. Mm-hmm. And so at Adra International, our role is to coordinate the response and assess the needs of communities around the globe. And that doesn't matter where they are. As I say, we operate on a global scale, so we assess that on a constant basis. Naše role jako Adra International je v podstatě koordinovat tu pomoc celosvětově, tak aby se dostala k těm komunitám, které naši pomoc potřebují. Mm-hmm. And then based on that assessment, and obviously that includes the assessment and the advice from our various country officers, we will then look to coordinate the allocation of funds to respond, and then also look if there is the resource and the capacity of individuals who are able to assist in that particular circumstance. V tomto kontextu vlastně pracujeme s našimi kancelářemi a organizacemi Adry po celém světě, které nám dávají ty informace a my na základě toho alokujeme vlastně tu finanční pomoc a současně vyhodnocujeme, jestli tam jsou dostatečné kapacity k tomu, abychom tam mohli pomáhat. Mm-hmm. And so, for example, if you see in a crisis like Ukraine, because it's a very immediate and emergency crisis, we will coordinate the response of multiple Adra officers and staff who are experienced in this sort of situation and move them into the area to respond to that immediate crisis. Takže když se podíváme na aktuální případ Ukrajiny, kde ta pomoc vlastně potřeba velmi rychle a velmi mimořádně, tak co děláme je to, že dáme dohromady více těch ADER a přesuneme vlastně jejich personál na to místo, aby tam mohl pomáhat a je to personál, který bude mít vždycky zkušenost s podobným typem situací. And so Adra International's role is really an ultimate coordination role of the global activities of the Adra network. Takže vlastně úkolem Adra International je koordinovat na celosvětové úrovni vlastně práci celé té sítě. Mm-hmm. Zmínil jste teďka rusko-ukrajinský konflikt. Jak aktuálně tam ta situace teďka vypadá z pohledu Adry a z pohledu pomoci Adry? You mentioned the conflict in Ukraine. How is Adra helping right now? Adra has been present in Ukraine for many, many years. We have operated in very much the eastern part of the country for many years. And when I traveled there personally in 2017, I actually went to have a look at our projects being implemented. If you remember in 2014, when Crimea was annexed by Russia, there's been a conflict since that time along that border. And so Adra has been working there for many years, repairing homes, restoring natural gas lines so that heating could come, and then also looking at offering psychosocial support. Adra působí na Ukrajině už řadu let. My vlastně jsme působili v té nejvýchodnější části. Já sám jsem na Ukrajinu jel v roce 2017, abych se vlastně podíval, jak se tam implementují naše projekty. A pokud si vzpomínáte, tak v roce 2014 došlo k anexi Krymu a vlastně od té doby je tam na hranicích konflikt a my tam od té doby pracujeme. Adra se podílí na opravě zničených domů, na opravě dodávek plynu, aby lidé měli čím topit a také poskytuje psychosociální pomoc.
No, the conflict has obviously increased significantly. We've had to reposition staff in the country, many of whom we moved to the western part of the country. But really at this stage, our offices on the western border of Ukraine, and we have offices in most of the countries that border that, that has been the launching point for relief convoys to go into Ukraine to bring aid, and also transport convoys to bring people out of Ukraine who wish to either move internally or to cross the border into Europe. Ten konflikt se samozřejmě v poslední době velmi zhoršil. My máme především kanceláře na západě Ukrajiny, i když jsme je měli vlastně po celé zemi, ale ten západ se vlastně teďka stal takovým naším základním bodem pro vysílání pomoci na celou Ukrajinu, takže vlastně do Ukrajiny, dovnitř toho státu posíláme pomoc, ale současně také pomáháme odvážet lidi ven, ať už vlastně mají ten statut těch vnitřních uprchlíků, čili se pohybují vlastně v rámci Ukrajiny, anebo se chtějí ze země dostat ven. Dostávají se pomocníci Adry do třeba nějakých nebezpečných situací v rámci toho působení tam? While they're working in Ukraine, do Adra workers get in dangerous situations? Unfortunately, Adra globally does work very often in dangerous circumstances. Obviously, the safety and security of our staff is of foremost importance to us, and we take that very seriously. But there is certainly an element of our work where those who work for us around the globe do very often find themselves in dangerous situations. Mm-hmm. Adra celosvětově vlastně působí na místech, která nejsou úplně bezpečná, v situacích, které nejsou bezpečné, a je to součást té práce. Současně je naší nejvyšší prioritou zajistit bezpečnost našich pracovníků, ale ty situace se samozřejmě stávají. Mm-hmm. Která charitativní organizace na světě je nejrozšířenější a proč je tomu tak? Which charity is the most widespread in the world and why is that so? There are so many that is a very, very difficult question to ask. But I suppose if it depends how you define the word charity. But if you look at a very macro scale, something like the United Nations would probably be the largest organization that would implement around the globe. And then you would look at many, for example, like the Red Cross, which is very well known. And if you look at Adra itself, Adra has one of the largest global footprints and permanent presence in countries around the globe. To je velmi těžká otázka, protože také záleží, jak bychom definovali vlastně charitu nebo charitativní organizace. Nicméně z nějakého makropohledu by to určitě byly Spojené národy a případně potom Červený kříž, který je velmi známý, a Adra má taky vlastně velmi velký dosah po celém světě, protože má vlastně tu síť. Zajímalo by mě, jestli vzpomínáte na nějaké takové ten nejzajímavější z pohledu Adry, například kdo se řadí mezi nejštědřejší země světa nebo nejštědřejší firmu na světě, které země má nejvíce dobrovolnických center na počet obyvatel a podobně. I wonder if you can think of and share with us some interesting facts or highlight from Adra's point of view, for example, which countries are the most generous in the world, or which company gives most to charity, or which country has the largest number of volunteering centers per capita, if you have some kind of statistics like that. I can't say that I have accurate statistics across all of those fronts, but I can tell you, if you look over the last number of decades, certainly I think the countries that have made most funds available around the globe would sit with the United States and what I would call the broader European Union. Mm. Přiznám se přesné informace v tomto ohledu, ale když se podíváme na poslední dekády, tak si myslím, že země, které vlastně nejvíce finančních prostředků poskytly, by byly určitě Spojené státy a potom řekněme taková širší Evropská unie. Mm-hmm. Jak je na tom Česká republika v porovnání s ostatními zeměmi světa, co se týče pomoci, a to jak té finanční, tak té praktické, kde lidé pomáhají jako dobrovolníci například? And how is the Czech Republic doing compared to other countries in terms of aid, both financial and practical, meaning people helping as volunteers? I have to tell you that I have been deeply impressed with the generosity of the Czech people. If we look at our statistics here, through COVID, the Czech people were remarkably generous. And Radek, who is the country director of Adra Czech, has shared those figures with me. And we've seen a significant increase in giving in the Czech Republic through COVID, and now with the Ukraine crisis right after that, we're seeing a significant increase in generosity again. And so I certainly believe that the Czech people can be justifiably proud of the level of generosity that you have exhibited.
Musím říct, že mě velmi zapůsobilo to, jak jsou Češi štědří. Viděli jsme to v průběhu covidu, kdy Češi poskytli opravdu velké množství pomoci. Radek Špinka, ředitel České Adry, se mnou ta data sdílel a musím říct, že ten nárůst byl obrovský. Stejně tak jsme pozorovali obrovské množství peněz, které Češi poskytli s tou válkou na Ukrajině, kterou teď pozorujeme, takže jsem naprosto přesvědčený, že Češi mohou být hrdí na to, jak pomáhají. Jaké jsou v současné době obecně největší trendy dobročinnosti? Je to fyzická pomoc, finanční pomoc nebo třeba dobrovolnictví? What are currently the biggest trends in philanthropy? Is it material help, financial help, volunteering? Philanthropic help has changed over the years. And currently, if you look at the trends, certainly financial help is certainly the biggest. But as Adra and many other organizations like us, we certainly do support volunteer networks around the globe. And you have a very significant volunteer force here within the Czech Republic. Over 3,000 permanent volunteers working with Adra Czech Republic. And we see that replicated around the globe, and we encourage that because we believe it's so important to connect people with others in need. There's a human need which is demonstrated and exhibited through connection with other people, and we like to foster that sort of community around the globe. Ta charitativní pomoc nebo způsob, jakým se poskytuje, se v průběhu let velmi změnila. Nicméně dnes platí, že vlastně nejvíc důležitá je ta finanční pomoc. Nicméně Adra a další organizace také velmi aktivně podporují dobrovolnictví. Konkrétně Česká republika má v tomto ohledu velmi silnou základnu, kdy Adra má více než 3,000 stálých dobrovolníků. A podobnou situaci vidíme i jinde na světě. A je to jeden z našich cílů vlastně podporovat tuto lidskou potřebu, pomáhat a spojovat lidi, kteří tu pomoc mohou poskytovat s těmi, kteří ji potřebují. Možná tu otázku ještě doplním, jestli je něco, co po čem Adra teďka jakoby více prahne, co by více jakoby potřebovala z těch 3 záležitostí. Is there something Adra is looking for that it needs out of these 3 ways of helping, financial, material or volunteering? Well, certainly the 2 areas, without doubt, is that we would obviously continue to seek financial help and donations, certainly from your listeners and many others, because that is the kind of resource that we can immediately apply to the need, having assessed what it is on the ground. At the same time, very supportive of volunteers being involved. What I would ask those that they would contact the office here in Adra Czech Republic so that they can get registered and so that we can make sure that they have the requisite skills and training in order to be part of the general relief efforts and volunteer activities of the office. Rozhodně určitě scháníme nadále finanční pomoc. Tímto bych klidně vyzvala i vaše posluchače, pokud chtějí přispět. A je to proto, že finanční zdroje pro nás představují určitý nástroj pomoci, kterou můžeme rovnou uplatnit v terénu na místě. Současně velmi důležití jsou i ti dobrovolníci, takže pokud by někdo chtěl pomáhat například s Adrou, tak ho určitě zvu, aby se zaregistroval s organizací, aby potom jsme mu mohli poskytnout náležitý výcvik a zkušenosti, aby se mohl zapojit vlastně do té pomoci, kterou organizace poskytuje. Víme o vás, že jste věřící člověk. Jsou pro vás biblické příběhy nějakou motivací nebo inspirací i ve vaší práci? We know you're a man of faith. Do stories from the Bible motivate and inspire you in your work? The stories of the Bible most certainly do, because the Bible and Scripture has values that are espoused throughout it, and it is those values that Adra has adopted and it applies in its work. And we ask that each individual who works for Adra will align themselves with those values, because that informs our work and how we treat people who are in desperate and vulnerable situations. Rozhodně ano, protože jak Bible, tak Písmo svaté v sobě nesou hodnoty, které jsou pro mě důležité a které vyznává i sama Adra a které také uplatňuje. A proto my vlastně chceme po všech, kteří s námi pracují, aby se s těmito hodnotami stotožnili, protože to určuje i způsob, jak vlastně pomáháme a jak jednáme s lidmi, kteří se nacházejí v nějaké zranitelné situaci. Vy už to dneska zmínil, Adra v České republice bude slavit 30 let od svého založení. Je něco, co byste rád organizaci popřál do dalších let působení? You've already mentioned it. The Czech Adra is celebrating 30 years this year. Is there something you would like to wish the organization for the years to come? Adra Czech Republic has had a wonderful history here within the country.
It has a wonderful profile and a very good reputation. And so my wish is to not only extend congratulations on the birthday, but to request the current leadership to continue the good work that has been done and continue to be an agency that can be respected within the country and one that we as a global network can hold in the highest regard. Adra se v České republice těší skvělé historii a výborné reputaci, skvělému profilu. A já bych jí chtěl samozřejmě poblahopřát, ale také vlastně poprosit její vedení, aby pokračovalo v té skvělé práci, kterou dělá, tak aby Adra byla i nadále respektovanou organizací a pro nás spolehlivým partnerem, na kterého se můžeme obracet na mezinárodní úrovni. Dnešním hostem byl pan Michal Kruger, prezident Mezinárodní humanitární organizace Adra. O překlad se postarala paní Romana Marksová. Děkujeme. Pane Krugere, děkujeme i vám za návštěvu. Velmi si vážíme, že jste vážil tak dalekou cestu do České republiky a přejeme vám hodně zdraví a úspěchů ve vaší práci. Paní Marksová, tak vám děkujeme za překlad a přejeme příjemný den. Today's guest was Michael Kruger, president of the International Humanitarian Organization Adra. Romana Marksová took care of the interpreting. Mr. Kruger, thank you for your visit. We appreciate you coming from such a distance and we wish you good health and success in your work. Thank you so much for the opportunity to share just some short information with your listeners. It's been a wonderful privilege to be with you today, so thank you very much. Mockrát tam děkuji, že jsem tu mohl být a podělit se s vašimi posluchači o nějaké základní informace o Adře. Bylo mi potěšením. Děkujeme. Více informací najdete také na www.genesisera.cz. You can find more information at www.genesisera.cz. Století 21. Rozhovory s výjimečnými lidmi, kteří žijí kolem nás. Jak myslí, jak žijí, v co věří a co je naplňuje. Století 21 na YouRadio Talk.